Ahoj, jmenuji se Lucie Obermanová a vystupuji pod pseudonymem Vesmírná víla. Rozhodla jsem se natočit své první úvodní video na svůj kanál Vesmírná víla, abych vám o sobě něco blíže řekla. Už dlouho se zabývám myšlenkou o vesmíru a o tom, jak vesmír funguje. A tak vzniklo moje jméno Vesmírná víla. Samozřejmě trošku obšírně, nicméně patří ke mně a já si tím jsem naprosto jistá. Baví mě ten pseudonym a to jméno. Baví mě také spoustu dalších věcí, které právě prostřednictvím těchto videí chci s vámi sdílet. Baví mě komunikace s přírodou, se zvířaty, sama se sebou a se svým tělem. Také mě baví komunikace s vámi, sdílení a inspirace se vzájemně. Tak nechť vás můj kanál inspiruje, nechť vzkvétá a nechť tvořím to, co mě baví. Přeju to i vám. Mějte se krásně a třeba na viděnou. Lucka.